Zdar jak svině. Máme opět další ráno, úterní ráno. A dneska je to velice opět velice takovej v něčem zvláštní den. A to je z toho, že, jak už jsem říkal, je 31. ledna a dneska je to poslední den, kdy se mám vyjádřit společnosti LG, co mi mají udělat vlastně s tou mojí rozbitou televizou. Jak mi před, já nevím, pěti, sedmi nebo kolikati dny psal e-mail vlastně ten jeden pán, už teď nevím, jak se jmenuje, ať se vyjádřím, jestli tu televizi opravit, nebo teda ji nechat jako ekologicky zničit, blablabla. A vlastně, co jsem to psal té české pojišťovně, tak tam mi bylo řečeno vlastně z jediný, nejdřív, ať se k tomu nevyjadřuju, dokud mi nikdo nezavolá, a poté mi vlastně někdo napsal ze stížností, ne žádnej likvidátor nebo nějaký takový kokot, ale někdo ze stížností, že ta televize se tedy opravovat nebude, nebo nechtějí opravovat, protože ta cena je adekvátní. Ovšem to mi neřekl žádnej likvidátor nebo nikdo takový, to mi prostě napsal nějaký žalu ze stížností. A právě dneska je tedy poslední den, kdy vlastně já se mám vyjádřit té společnosti LG, co s tím dělat nebo nedělat. Takže já teďka se chystám do práce, mám kurvou zase jenom chviličku. Ale co jsem chtěl říct, ono víte co, teďka už tu televizi, já už vlastně to víte, svou televizi mám, sice říkám, tady ta čupka jen tak teda pro informaci, co už asi můžu říct, tady ta Ludra stála 100 tisíc, já jsem vlastně na místě zaplatil 10 tisíc, tím pádem mám teďka 90 tisíc dluh a bezúroční období na tu televizi mám 9 měsíců. To znamená, kdo neví, co to znamená, takže pokud tu televizi zaplatím teďka, stála 110 jsem dál, to znamená, pokud zaplatím teďka 90 tisíc do 9 měsíců, tak nepřeplatím ani korunu. Pokud přešvihnu 9 měsíců, kolik jsem říkal, jo, pokud přešvihnu 9 měsíců, no tak se stane jedna jediná věc, že budu muset potom přeplatit 40 tisíc, jo, za půjčku. Sice budu to platit 3 roky, měsíčně tam mám nějak po 4 tisících nebo po kolika, ale přeplatil bych 40 litrů. Takže tu televizu nahoře zkrátka musím do jednoho, prostě do 9 měsíců zaplatit. Úplně, prostě musím. Jo? Ale samozřejmě tím, že už tu televizu mám, tak jako na tu českou pojišťovnu až tak nějak extra už netlačím. Už jsem tam od té doby nevolal. A jak říkám, dneska tím, že je poslední den, tak já tam ani dneska nebudu volat. Já to prostě seru. Dneska tam nezavolám. A uvidím, jak se k tomu uvidím prostě. Jako nevím, já jsem teďka vstál, že, což možná asi vidíte, ale udělám asi jednu věc, dneska tam nezavolám, teoreticky jich mohl zítra tam zavolat a říct jim, podívejte se, včera byl poslední den, dneska máme 1. února, kurva, dneska máme 1. února a já stále jako prostě vůbec nic nevím, už je to měsíc a čtvrt a vy jste se mi stále neozvali, stále prostě jste jako mi nic neřekli a podobný pičoviny, oni stejně mi zase řeknou, že mi za dva dny zavolá likvidátor, jako víte co, to už je taková klasika. A nic víc se podle mě dít nebude. Snad mám všechno, Hergot. Ale jo, snad jo. A nic víc se dít nebude, jo, což říkám, to už je takový už, mě to už je spíš jako vtipný. A další věc, jak jsem vás žádal vlastně o ty rady, ohledně toho, jak se prostě k té společnosti zachovat, tak samozřejmě ještě nevím, protože to video jsem, jak kdyby, teď když natáčím, tak ještě nevydal. Ale co jsem se ptal tady lidí kolem a pár známých, tak mi například bylo řečeno, že má být aspoň za právníkem a alespoň si s ním promluvit. Říct mu úplně přesně, jak to bylo. A on mi už řekne, jaký budu mít, nebo jaký mám, nebo nemám možnosti a podobné věci. Což už tady, mám tady v Mohelnici kontakt na jedno, který je prej velice dobrý. A vlastně z jeho služby, jako jenom to, že si s ním promluvím, tak to pár stovek bude stát. Ale ve výsledku jako mi bylo řečeno, že to jako nemusí jako být špatný, protože já mu řeknu co a jak, a on mi řekne, podívejte se, to nemá cenu, anebo mi naopak může říct, podívejte se, to je už tamto a domluvíme se spolu a můžeme prostě zažalovat a něco z toho udělat, jo. Že jak říkám, neřešil bych týden, ani dva týdny, neřešil bych, kdyby mi
z té české pojišťovny alespoň zavolali a omluvili se, jako že prostě byla chyba něco tamto, něco jsme udělali špatně, jsou to taky jenom lidi. Ale aby mi šestkrát prostě řekli do dvou dnů na 100%, máme to tady urgovaný, a šestkrát a ani jednou mi nezavolali, to je prostě... Kdyby řekli, pane Benda, vám tam něco chybí, nějaký doklad nebo něco, ale teda zavolali mi a řekli mi to, a ne jediný prostě zprávy, že jsem nezaslal nějakou fakturu nebo něco, protože jsem všechno zaslal, jo. Prostě to už je neuvěřitelný chování. Je zase Armageddon, vole, nasněženo, kurva, vole, nějaký hovna, mám všechno stát, jo. Takže já jdu teďka rychle do práce, abych to stihnul, takže čus. Kurňa, bude 10:30, já zatím zase dneska jenom zařizoval jsem jich fofry, poněvadž máme dneska úterý a přítelkyně ve čtvrtek potřebuje dodávku nebo nějaký vozejk na stěhování z baráku, vlastně ke mně nějaký zbylý věci, skříň a takový. Tak to jsem scháněl, teď jsem volal na nějaký elektrokuřby bílé tady v Mohelnici, poněvadž potřebuji rozchodit televize v nějakých místnostech, protože asi ve dvou nebo ve třech místnostech mi ta televize prostě nejde, jakože tam špatný nějaký rozvody tam jsou špatný, tak to jsem teď zařizoval, kurva hrozný. No a teď už se chystám cvičit, dneska mě čekají stehna lítka a břicho, už mám oblečení a tady mám nachystaný nakopávač C4 Meloun. Jediná sladká věc dneska. Kurva, to je, vole, agresivní kyselý, vole. Takže hrozný zasty, vole, sami jenom zařizování pochcany, naštěstí už to bude za chvilku za náma. A hlavně v sobotu mám prasečák, od pátka, od půlnoci, vole, už to zase začne. Zase budou dobrý videa. Takže teďka jdu teda bouchat a uvidíme, co bude potom. No dneska taky, že jo, vlastně, dneska, jak říkám, musím s tím otcem spravit dole ten záchod, tamto. Kurva, jen litání. No, jdeme cvičit. Tak, no, máme 2:30, já zrovna uploaduju jedno tréninkové video. Na YouTube udělal jsem si akorát papáničko, nádherně to vypadá, že jo, maso, brambory, jedno vejce, zeleninka. No a jinak jsem docvičil asi před 30 minutou nebo před 45 minutou, stehna, lítka, břicho, dneska fakt celkem náročný, protože jak mám teďka tu dietu a nejezdím sice do extra těžkých vlak, dřepuju teďka plus minus do 160, ale mám s těma 160 třeba 3 sérii po 5 opakování v krátkých pauzách, lidi, to je vražda, kurva. Takže nohy na sračku, teďka tedy hodinku počkám, pak pojedu do těch Loštic pro otce a budeme šéfovat zase prostě litačky, vole, hrozný. A teďka chvilku pohodička, pívečku se napapám téhle nádherné dobroty. A pak to zase bude hektický, kurva. Co se dá dělat, válka je horší. No a samozřejmě stále se mi neozvali skrz televizu, ale to už je normálka. To už netřeba řešit, jo. No, jdem se najest. Če? Proč to nende? No to se mě neptej, to já nevím proč. Víš co? Já tady na tohle moc jako technický typ nejsem, to víme oba dva, že jo. No je to úryvý, zabér a... Jsi staré dlaždič. Ty říkali, potočíš tím? Tady ten nalevo je nové, tam to je starý, no to nevíš co. Mám to zkusit? Co, přiložím to? Rozbijem. Tak rozbijem, aby se tam pak dali ten nové. Jako tak tohle se vyhodí, že jo? No. Plastejně budeš vyhazovat. To se repes, přesně tak. Pozice. Nic, počkej, já se na to podívám. Nevím, kde co je, prostě tady v té kuchyni se v tom nevyznám. Happy pay food! Tak otče, zaleju ti kafáč. Co potřebuješ? To je nádhera. Tak, nakoupeno už máme potřebné věci. Moudrá sova, tohle je moudrá sova. Snad to nevyleju. Tak.
Kurva, vylil jsem to. Prst. Co je? Ty vole, kanale, to je větší. To je prdel, to je pruser. Co je větší? To je malý, to je toto. No tak je blbá ta kachna. Protože nám dala špatný ten. To je malý, Ježíši Kriste. No tak to půjdeme vyměnit. Co to tam pracuje za ženskou, kurva, hlavně se na to dívala. Sorry. To jsou problémy. A mně se tam znova nechce, jako popravdě. Co mám dělat? Určitě je to špatný? Zkusím. No dívej, jdu závit, hleď. Vidíš, to je ten, co vidí závit, že? Jo, jo. No dívej. Já to nemůžu. Uvidíme. Kurva, nemám ani dělat. Která co? Toto bude dole. Ty vole, ale to je tak falsový, Carlos. No nevím, tady... Já fakt nevím, co to mám říct. A ty starý MacGyver na to určitě přijdeš. Vlastně. Já nevím, jak to patří a nepatří. Počkej, tady byla... Tak to... Počkej, tak, to... Byla... tak to necháme takhle, to je dobrý. Ne? A myslím, že to je zlatý. To bude stačit. Pochcaný litání, hrozný. No. Zjistili jsme, že na tom záchodě nevím, jestli to bude nebo nebude pasovat, to pořádně nevíme, ale musím znovu do obchodu přes úplně celou pochcanou mohelnicu. Pro tady tyhle pičoviny, co tady vidíte, tam ty nějaký kuličky, koule, kokotiny, no prostě na hovno, teď tady asi zatáčka pochcaná. Ty vole, to jsou prostě, a dobrý, a kurva. Navíc nasněžilo jak kráva, takže já vidím páně a dámové úplnou piču. Můžete vidět. No a chybí k tomu tady ta velký kruh, nebo co to je, vole, já si myslím, že to náramek na ruku a tam ty dvě nějaký, vole, anální sondy. No hrozný. Navíc je nasněženo jak krávo, teprve před chvilkou přestalo sněžit. Prostě úplně Armageddon cesta, úplně ty vole klouže. Dvě auta v příkopě, co jsem měl do Loštic a zpátky. Kurva, dvě auta, vole, vybuchy, mrtvoli, zombici, vole. Fakt úplná apokalypsa, vole. Pochcaná sněhová kalamita. No takže já jedu znovu do obchodu, to tady pošéfovat, tady ty voloviny a uvidíme, co bude dál, ty vole. 4 hodiny a my jsme ještě kurva s otcem nic neudělali. Pič, pič. Tak, konečně do... Kurva, všechno bolí, polek dej. Konečně doma, otce jsem zavezl, takže mělo by to tady už konečně být jakž tak všechno spravené, udělané, ovšem teď je tady brutální Armageddon, stále bordel, jenom to přibývá. Hrozný, s tím záchodem, litačky, pičosračky, mačky, kačky, bláto, tlačky. No, snad záchod, no. Ureva. Záchod tam vypadá, že půjde, že nebude protíkat, když jsme tam měli problém. Těžko říct, my jsme tam měli problém s nějakýma pochcanýma, s nějakým pochcaným těsněním. Dále pračky jsme dorovnali. Že už nestojí na křivo, nebo jako jsou trošku víc vyrovnaný. Už jsme to dělali nějak včera, ale nebylo to úplně v přesné rovině. Dneska jsme měli vodováhu, takže jsme to pošéfovali. Došéfovali, Máti jsem dal konečně teďka ten, Máti jsem dal konečně rodnej list, takže by to až tak mělo být. No já musím za chvilku do fitka, mít za přítelkyní. Dneska opravdu Armageddon, no ale díky bohu už to pomalu začínáme tady všechno mít. Snad nějak, podle přítelčeního gusta. Hrozný kurva, jsem se dneska ještě nezastavil, do toho leg day, vole, unavenej, pičoviny. Takže já se jdu teďka najest a půjdu pomalu do fitka, no. Hrozný. Tak, je 9 hodin 7 minut, zase jsem přes čas, kurva, nikdo mi to nezaplatí, ty přes časy pochcany. No a konečně je to za mnou. Do fitka jsem vlastně přišel vystřídat přítelkyni kolem 7 hodiny, takže 2 hodinky jsem tady trčel a to jsem stejně něco dopisoval. Když se podíváte, zítra mě tady čekají 3 tréninky, 1, 2, 3 tréninky a jeden jídelníček, ne hovno, 3 jídelníčky, jeden trénink, jsem si říkal, že taky se divný. No hrozný, zítra zase bude makačka, zítra jsem tady zase celý den, takže to bude kurva náročný zase. Ty vole, celý den tady kurva středa, ale to nic není na tom, že ve čtvrtek
přítelkyně začne chystat věci na prasečák, korpusy a takové věci na dortiky, na harlekiny, na rolády, čokoládový a se stračatelou a marcipánový pičoviny. A v pátek budeme čekat na půlnoc a pak to opět vypukne, páně Rámové. No takže já mám snad tady všechno cajku a to je to za náma. Celý včerejšek a kompletně teda i dnešek byl fakt extrémně náročný, jsem se prostě nezastavil celý dny. Jo, no jasný, mám prácu, blablabla, pohodovou, flákání jedno s druhým, ale ono přece jenom jako tréninky, jak si říká, kdo chce, co chce, tak tréninky, pokud jedete dobře, tak jsou kurva, tam nějaký pičus nechal puštěnou klimošku do prdele, když už to ti čuráci tu klimatizaci pustí, jo, tak ať si ju aj vypnou, vole, mám rdí pochcání. No co jsem chtěl, jo, že ono tak jako tak prostě je to fakt náročný, no. Když jako dáváte pořádný trénink, tak někdo to má jako koníček hobby, já to mám jako koníček a hobby, ale i jako prácu. A teď do toho ještě, vole, litání po všelijakých prdelích a stěhování tamto, vole, přenášení, opravování, samý jebačky, pičosračky, blátotlačky, mačky. Tak. Takže půjdeme domů, pozasínám a dneska už fire on. Přijdu dom, najím se, uvidíme, co mě Peťulína připravila za papu a třeba mrdám to už dnes, fakt to normálně jebu. Fakt to jebu, protože jsou schebu, a.k.a. Yes, raz, dva, tři. Jinak, tady tohle video stejně vyjde až tak za 10 dnů, ale zrovna dneska, jak jsem byl doma, tak jsem ještě stihl natočit, tak jsem stihl, kurva, natočit 10 nebo 12 minutový video ke gratulaci, nebo prostě jakože, že vám děkuji, že jsem přesáhl na YouTube 5000 odběratelů, čeho si nesmírně vážím, že přece jenom to už je tak nějak rozumný číslo, tak jsem natočil děkovací video a vyhrál jsem jednu soutěž. Takže to jsem dneska stihl a dneska už to tedy je teďka zasnu, protože stejně jak zasnu, tak uvidíte hovno. Takže tady kurva. Tady ty vole, salon nějakej kadeřnický, ergot. Takže fičím dom, mějte se tady pěkně, páně Rámové. Čau.